pressed against your red lips. Bodies dressed against the cold. Spolu vás tady neznám ani, ale já jsem teda tatínek nevěsty. Jmenuji se Michal. A myslel jsem, že už to nepřijde. A když mi to teda oznámil Ondra, jestli mu ji dám, tak jsem teda řekl, že jo. Jsem spolu dlouho, takže si myslím, že jim to vydrží dlouho. Dnešní den je také výjimečný pro rodiče snoubenců. A mám za to, že mnohokrát si rodiče až v tento okamžik teprve pořádně uvědomí, jaká jim byla dána výsada, příležitost, že mohli vychovávat, pomáhali formovat, snažili se vštěpovat samé dobré věci do životu svých milých dětí, syna Ondřeje, dcery Jany. A tak, milí rodičové, máte ještě poslední příležitost se podívat na své děti jako na svobodné, protože to se pravděpodobně za několik málo minut změní. Ondrovi jsem v mládí záviděl, že mohl sníst cokoliv a nikdy nepřibral. Jako příklad bych rád uvedl Pixlu s kakajem Granko, které dokázal jíst lžičkou, spíše polévkovou lžící. Zpětně si však uvědomuji, že to spíše byla taková menší lopata. Ne zlobivá, ale všechno, co provedla, tak svedla na mě. Později, vole, když už jsme byli dospělí, tak se k tomu všemu přiznala. Takže já jsem byl ten hajzel a ona byla ta hodná. Já jsem to ani neudělal, ani jsem o tom nevěděl a dostal jsem za to byto, vole, jak žito, že jsem to byl já. Asi nic, musí se respektovat, musí. Všechno s klidem a ono to nějak bude. Ano. Thank you.